z nejlepších utkání, co jsem kdy odchytal. Ten zápas byl těžký, byl rozhodující, byl to poslední zápas, rozhodovalo se o titulu, takže samozřejmě tlak byl veliký a i nějaký zákroky jsem si připsal, takže hodně nahoru hořadím. Slovan Liberec v sezóně 2011-2012, to je krásný fotbal s plejádou střelců a nejlepším útokem v lize. S blížícím se koncem soutěže však stoupá hvězda nenápadného brankáře. David Bičík umí své mužstvo podržet, když hračičkům vepředu dochází střelný prach. Výkony spartianského odchovance gradují v posledním kole v přímém souboji o mistrovský titul z Plzní. Nepřekonatelný gólman si díky fantastickým zákrokům i s přispěním štěstí připisuje páté čisté konto v řadě a Liberec získává třetí titul v dějinách klubu. My jsme nesměli prohrát, jestli si to dobře pamatuju. Nám stačil bod samozřejmě, Plzeň musela vyhrát a my jsme se samozřejmě snažili vyhrát. Vím, že jsme v první půli tam měli taky nějaký šance, v druhé půli taky si pamatuju Breza, tam šel sám na máru Čecha. Ale my jsme neměli tým, aby jsme hráli na remízu, ale říkám, druhou půli nás Plzeň velmi přehrávala, měli víc šancí oni, jako oni šli za vítězstvím. No. Pak tam v prodloužení, nevím ani kdo to byl dneska, někdo tam hlavičkoval po nějakém autu dlouhým 90. minutě a já jsem to vlastně konečkama prostě vytahoval na tyč, pak to byl roh a už jsme se ubránili. Tak to bylo asi, kdybych se asi na to nešáhl, tak by to stejně šlo do tyče, ale mohlo se to tam nějak odrazit, no, takže to byl asi nejtěžší zákrok v tom zápase. No, já jsem se snažil ten balon tlačit očima, prostě dotknul jsem se, ale snažil jsem se, aby to fakt šlo co nejdál, no, aby se to neodrázelo zpátky před bránou, protože já jsem tam ležel a už bych asi klukům pak moc nepomohl, takže skončilo to na tyči, šlo to na roh, takže pro nás jenom dobře. Tak bezprostředně po hvězdu si pamatuju, že samozřejmě obrovská euforie tě okamžitě pohltí, jako to je jasný, ale vím, že jsem nejdřív šel obejít všechny Plzeňáky, jako protože hráli dobře, dobrý zápas a oni nám to samozřejmě bolelo je to asi, že to nezískali oni ten titul, ale většina nám to přála. No a pak jsme samozřejmě začali všichni radovat i s divákama, kteří tam byli na hřišti.